Ahoj, lidé dobří. Tak, oběd se nám tady vaří. Snídaní už všichni dostali. Tak teď přišla na řadu babička. A co udělá babička? No topinušku. Tady jsem si to nastavila na trojku. Vrazím topinku. A zapnu. Tak to jsem zvědav, jak dlouho to té nové mašince bude trvat. Hřeje, hřeje. Já si dojdu pro pití nějaký k tomu. Jdi ode mě blíž, ať se na tě podívám. Já ji nechci moc, já ji chci jenom trošku. Ukaž se. Ještě to tam může být chvíli. Teď ukáž. To je ono. Koukejte. Jedna strana. No, tady je trochu víc, ale neva. Neva. Tak zase jdeme zpátky. Hrneček. Pitíčko, dneska matonka, a vy všichni víte, že já topinky ráda s kečupem, tak dneska to nebude jinak. Tak. A teď je to kompletní. Topinuška s kečupem a matonka. Dobrou chuť!